Ještě k tomu udávání, jo, ještě k tomu udávání. Vlastně já jsem byl i na policii, respektive napsal jsem to, kam já jsem to napsal, tyjo. Na finančák jsem volal a na tu kontrolu práce, teď nevím, jak se to jmenuje, inspektorát práce, nebo nevím, kam jsem to psal, myslím, že na finančák. Na finančáku jsem to řešil. Jsem na finančáku řešil s nima, že jsem pracoval pro živnostníka, který odmítnul přijmout moje faktury. Jo. A ona mi, ta ženská na finančáku, řekla, jako, že ten člověk je blázen, jakože pro pozdější reklamace, jako, že by mohl jako po mně uplatňovat nějaký škody a že takhle jako nemůže. Jo. Tak jsme se tam jako bavili o tomhletom. V tomhle smyslu je to tam na posílání datovou schránkou, je to na udaný, s tím, že ten dotyčný podnikatel mě odmít prostě převzít faktury a poslal mě do píče. Takže to je k tomuhle tomu, to je taky, jakoby k tomu udávání, prostě takový jako jenom dovětek k tomu. A říkám se, lidi, já jsem byl na nahlásit černý stavby. A myslím si, že to v Liberci funguje tak, že to jsou tady všichni kamarádi, jo? Že tady jsou prostě všichni kamarádi a že prostě tady se to jako na černo dělá. Jo? Takže jako, že pak ty kamarádi, jakmile tam přijde takovýhle udání, tak se hnedka dohodnou hned pod tý svinidou, která jako udávala. Jo? A tím myslím včetně policajtů a doktorů a Bůh ví koho ještě. Takže si říkám, jestli ta Míša z té zelené zahrady není součástí takovýhle pomsty, takovýhle podnikatele, který vlastně všechno dělal na černo a všechno byla černota a černé stavby a všechny prachy na černo a jestli tady paní Nýdlbová nebo jako, já ani nevím, jak se, ona se mi nepředstavila prostě. Tak si říkám, jestli ta Míša ze zelené zahrady není součástí takovýhle msty, jo. Takže jediný, co mě napadlo, jako jediný moje vysvětlení je, že ten podnikatel neměl jako žádný příjmy, takže kdybych mu něco vyfakturoval, tak by ty faktury na něj ukazovaly, jako že si něco, jako že mě musel nějaký prachy dát, jo. Takže asi, a nevím, jak to všechno tady je jako propletený a jak to tady prostě všechno je. Takže jsem takovejhle zmrt, jo, prostě jsem takovejhle zmrt. Stejně tak, jako jsem prostě ve fabrice, přišel jsem do fabriky, rozdělal jsem tam myčku nebo na nádobí, na tlumiče, jo, a zjistil jsem, že je tam špatně zapojený oddělovací transformátor 230 lomeno 230. Jo, byl zapojený tak, že neodděloval, protože byl sekundár na jedné straně uzemněný. To je to samé, to jsem řval na pana Prádeho, jsem na něj řval, že když se uzemní prostě sekundár oddělovacího transformátoru, tak to není pak oddělovací transformátor, ale omezovač proudu. Jo. Jo. A on se tam se mnou hádal, ať si přečtu normy. A já jsem mu řekl, že mu na normy seru, že já jsem elektronik prostě a že já to beru jako z pohledu elektroniky a že mě nezajímá, že si do norem napsal nějaký pablbeček, že to znamená něco jiného, jako doopravdy, jako doopravdy. Takže jsem tam modro řval jako svině, že prostě, že jim tam lítá nějaký vrah. Jo. A nestydím se prostě za to do píči. Takovýho člověka by měli hnedka vyhodit na hodinu. Sakra, ten stín je blbej. Jo. A prostě nasrat. Jenže tohle se tady neděje, protože elektrikářů je málo. Takže to je to je to samé, jako řval pan ředitel tady na bojišti na škole, že kdo chce dávat žákům pětky, tak se rovnou může zbalit a odejít. Jo. Tak já jsem se zbalil a odešel. Protože my jsme byli teda úplně na jiné škole. My jsme byli na škole, kde mě pan doktor Koblížek dal za jedno zkoušení 13 pětek a nasrat, jo. Do dneška se celá moje, všichni moji spolužáci se tím do dneška bavějí, jo, když se sejdou. Protože opravdu pan Koblížek si mě vzal k tabuli a vypětkoval mě tam jako blbečka a poslal mě sednout, jo. Takže já jsem se to tenkrát poctivě doučil. Abych vůbec byl schopný projít u pana Koblíčka prostě
až k maturitě a udělat maturitu, jo, kde u maturity mi pan Koblíže gratuloval, říkal pane kolego, jo, tak jako, protože jsem to uměl do píči tenkrát, jo. Za tu dobu se z hlavy jako navykouří, nebo navykouří, prostě člověk zapomene, jak se to neopakuje, tak se zapomene, že jo. Ale prostě já na ty normy doopravdy seru, jo. Já k tomu přistupuju, jako já vidím drát pod napětím a mám v hlavě prostě myšlenky typu, že tady může být přechodový odpor, tady může vzniknout přechodový odpor, tady to může zahořet. Prostě já vole, nejsem naučený prostě blbeček, který vole se naučoval, který 3 roky zapojoval zásuvky a pak šel dělat vole řemeslo. Jo. Takový člověk já do píči doopravdy nejsem. Já na to čumím tak, že se tam dějou jevy a ty jevy já tam prostě vidím, že tam vznikne ten jev, jo, a že tam bude ten jev. A proto to dělám tak, jak to dělám. Jo. Že elektrikáři nejsou jako takovýhle. Elektrikáři mají normy, to jsou jejich pracovní postupy a podle těch oni pracují, protože oni to jsou vlastně laici, dalo by se říct. Jo. A na to konto se pan Práde v libereckých studírnách naurazil, jo. Že mám přístup k takovýhle těm, k takovýmhle elektrikářům, takovýhle. Jo. Protože pro mě to jsou prostě laici s návodama do píči, nic jiného prostě. Protože nejsou schopní vysvětlit, co bude následovat. Jo. Takže proto mě sere, že když jsem byl udat vyhlášku 50, tak se vlastně nic nestalo, protože mi přišla odpověď z tyčru nebo odkuď, že to v Unii nikdo neřeší, tak proč to řeším, jo. Takže, jo, a já jsem si stěžoval vlastně na to, že rozvody vody v paneláku může někdo, že někdo může prostě v paneláku připojit na baterii, na síťový napětí, že jistič prostě nevybaví a že celý ten celá ta stoupačka bude pod napětím a že to tam může někoho pokopat. A když tam bude někdo s kardiosimulátorem, tak to prostě odsere. Jo. A tady se vůbec nezavedla norma, která by prostě řekla elektrikářům, vy blbečci, vole, vy jste na to tady nikdo nepřišel, protože jste blbečci, vole, okamžitě uzemníte všechny baterie ve všech panelákách, jo, a ve všech činžovních domech, vole, a ve všech rodinných domech, prostě všude, jo, ale to se tady do píče neděje, všude se to uzemní jenom úpadky a nasrat, a co se děje v baráku, to je každému velký prdel, jo, takže proto to tady do prdele jakoby nenesnáším. Takže možná, že si řeknete, že jsem notorický stěžovač, ale já nejsem notorik lidi. Já měl letos, já nevím, 5 piv, 6 piv a to je celý. Jo. A panáka snad ani jednoho mám pocit. Takže jako mě spíš sere přístup takovýhle těch zmetků, který vlastně jako si hrajou na to, že něco umějí a přitom to jsou jenom blbeci s návodama. Jo. Takže proto jsem tu Míšu ze zelený zahrady bez ostychu takhle prostě veřejně prostě řek, jak to bylo. Protože tady soused mi řekl, že mi pomůže sepsat nějakou jako stížnost, nějakou žalobu nebo něco takového. Já říkám, já to serou sousedé, já jsem tady naudával takový svině a nic se neděje, jo, že jako, že mě vůbec nezajímá jako policie už, jako doopravdy ne. Jako policie je pro mě orgán, který je nečinný prostě, jo, policajti jsou nečinní ve strašně moc věcech, jo. A je to jenom o tom, že to tady je každý druhý kamarád s tímhle tím kamarádem a tam se všichni se na všem domluví, jo, aby jeli biznisy, aby nezbankrotovali a pak tahle republika vypadá tak, jak vypadá. Takže všechny tyhle svině to tady nadořezali poctiví podnikatele, aby nepřišli o biznisy. A s tím souvisí vlastně i to, že sociální dávky jsou tak strašně malinký jenom proto, aby bylo dělnictvo donucený prostě nastoupit někam do práce, jo. Takhle si ty žabaři v politice, respektive v biznisu, zajistili, že část těch dělníků, jo, část půjde dělat trestnou činnost, aby se uživila, a část prostě půjde do práce, protože to není legrace, protože nikdo nechce umřít na hlady, jo. Takže takhle na jednoduchá logika to je. A já to posuzuju z tohohle pohledu. Takže jestliže vláda nechápe, že je to takhle na jednoduchý a že to je jejich kamaráčovství a to vymrdávání se všema je takhle jako evidentní a že naše generace to doopravdy jako vidí, jak oni tam takhle zvesela podnikají, tak prostě tak to je šílený. To je šílený. Lidi, to je šílený prostě. Takže srát na hlavy politikům a seřezat je prostě. Já se těším, až budu po Praze chodit s oprátkama.